Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa ze Šejka, už to je 5. díl. Tady to je 115. A mám tady u sebe hosta. Čus lidi, tady já dám. To si dělá. Pítle. Ne. To měla český štěstí. Nahaj? No. Počkej, to tam něco není. To je zlídno poslední bytu. No. Počkej, zbrojíme. Aha. Zavřený. Aha. OK, tady mám nějaký. Wow. Aha, mě chyběly houbičky. Na 300. Ten první stát je na něj intervenit. Tak nečekaně. Si vyber, když jsi tady host, co mám dát. Tak já bych viděl, že bychom mohli dát ohnivýho baziliška. Dobře. Hele. Aj. A když jsi tady ty, tak tu poslední houbičku. Do prdele. Tak nevadí. Si tady dáme hospodu. Přesuneme se na S24. Jo, tady ty reklamy, fakt, promiňte, to mě Takový píčoviny. 53. To mě štve taky, tak doufám, že kvůli tomu 53 letá žena vypadá na 25, no. Moje prdel vypadá na 60 a je 11, no co vole. To je něco. Dělejme. Blue battle. Vydržte si jich, nechci. Šat. Inteligence obratí za do piček. Nechci. Dobře, už vím, že smrtku nebudu dát. Takže si dáme questík. 620 hub. To ak je dobré. Tady zkusíme, jestli... Promiňte. Něco Pak se vám umlouvám. S9, jestli se mi tady ulouvám. Dobrý? Ne, to není dobrý. Tak jdeme na S19. A fakt se vám omlouvám za ty blbý reklamy. Ty vole, to tam nikdy nebylo. Nebylo, taky nevím. Jaká blbá lištička. Tygr. Na nic. Hej, to je dobré. Ne, není. Dobrý, koukl. Honik. Hele. Oh yeah. No. Nice. Tak. Smajka. Právě. Smajka blba. Kritik a hrdna. No, právě. Si tady ještě dáme klasík. Výdrž síla, co na nic. Inteligence 12. No, trochu pozadu. Tak to mi dá nejvíc zkušeností. Stará kost. To jsou názvy. A já mám taky staré kosti. Jsou názvy kostí, tyhle. Tak, a tohle bude pro dnešní 5. díl vše. Myslím, že ta je 5. Jestli ne, tak se omlouvám. Kámošův A on to bude 4. Ne, 5. A kámošův channel bude v popisku videa. OK, thank you. A když tak dejte like nebo odběr, budu rád. Tak se mějte a čau. Čus. Ale já nevím, jak se tam jmenujeme. Já nevím, jestli se tam, jak se tam pak ještě jmenujeme. Jako na tom channelu s těma těmi.